dámy a pánové. Děkuji uctivě. Chtěl jsem vám říct, asi možná s tím máte vlastní zkušenosti, vlastně sociální sítě přinesly tu možnost, že se lidi seznamují místo na inzerát, na těch sociálních sítích. Jsou známí některý a slavný Tinder třeba a tak dále. A ono se ukázalo, že tam má velký vliv, to mě zaujalo, když se chcete s někým seznámit, co dáte jaksi na tu fotografii, kde se nabízíte. A já jsem našel teď takový průzkum, který souvisí se zvířatama, to vás bude zajímat, protože to je moc důležitý. Například, když se vyfotíte s kočkou, tak 76% těch, co na to koukají, to akceptují velmi pozitivně. Může to velmi zlepšit tu vaši nabídku. 76% má kočka. Hadi a ještěrky 62%. Se blbě scháněj, ale vysoký číslo to má. Koně 61%, co můžete u koníčka, může být i cizí vyfotit a tak. Křečci překvapivě 57%. Králíci víc než 51,2%. Jde to. A teď pozor, psi 41%. Velmi málo. To si lidi furt fotějí se svýma miláčkama. Není to dobrý. Foťte se radši sami. A ryby 24%, to se nedivím. Tam dáte mrtvýho kapra, tak je to k ničem. Prosím vás, dávejte na to pozor, může to mít velký dopad na váš život.